špatný stav zdiva, rozbitá okna, zašlý kámen. Tohle všechno je třeba opravit na dvou kioscích na pravé straně řeky Labe na Pražském mostě v Hradci Králové. Město si na rekonstrukci připravilo 2,5 milionu korun, přičemž 1 milion poskytlo Ministerstvo kultury z dotačního programu Regenerace. Tomu teď musí město částku vrátit. Důvodem je malý zájem firem o rekonstrukci těchto historických objektů. Do prvního výběrového řízení se tehdy nepřihlásil vůbec nikdo a do druhého výběrového řízení se přihlásila pouze jediná firma, byla to firma Matex, se kterou máme dlouhodobě dobré zkušenosti, ale bohužel nedoložila k dokladům výběrovému řízení certifikát o tom, že mohou dělat restaurátorské práce.